Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já doufám, že mě budete dobře slyšet. Pokud budete slyšet mě, tak věřím, že už budete slyšet všechny, protože muži mají vždycky silnější hlasy. Ale máme sice mikrofon, jak vidíte, ale ten je bohužel tedy jenom pro záznam do našich kamer. Pokud byste náhodou neslyšeli, není vůbec problém, abyste přišli blíž a určitě to nějak zvládneme. Já jsem velice ráda, že vás mohu dnes přivítat na představení naší knihy, která je už třetím svazkem v pořadí edice Svatopluk. Já bych tímto ráda poděkovala i našemu vydavateli, současně členovi našeho spolku, a tím je pan Daniel Podhradský, který je tady z nakladatelství Dauphin. My taky děkujeme, že to s náma držíte takovou dlouhou dobu. A letos nám vyjde ještě další svazek a už teď můžeme říct, že připravujeme téma pro příští rok 2025. Takže ta naše spolupráce je, myslím, velmi, velmi dobře nastavená. Ale dnes tedy ke knize, která vychází právě v těchto dnech, Vzdělání versus indoktrinace, a jak už u nás bývá zvykem, zprava i zleva. Já tady vítám, kromě našich hostů, kteří jsou zde u stolu a budou mít své přednášky, tak vítám i ostatní autory z této knihy, kteří také přispěli svými kapitolami. Zrovna tady vidím Dominika Formana, který si bere židli. Já jsem měla tentokrát v knize svoji kapitolu, takže vítám všechny ostatní a teď už tedy hlavně k těm, kteří jsou tady dnes proto, aby nám něco řekli vlastně k obsahu těch svých kapitol a vůbec k celkovému procesu, jak tato kniha vznikala a k jejím důvodům. Takže nejdřív tady vítám předsedu našeho spolku Petra Druláka. Vítám tady pana Stanislava Štecha. Michala Semína, jednoho ze zakladatelů Svatopluka, a také Roberta Kociána, který za námi přijel z Brna a málem přijel pozdě, protože vlaky jeli ze Slovenska a stále nás trápí, jak jsem se právě dozvěděla, povodňová situace. Takže jsme opravdu rádi, že můžeme tuto akci v kompletní sestavě zahájit. Já dám samozřejmě slovo našim panelistům, ale jen velmi krátce bych chtěla něco říct k tomu, jak tento sborník vzniknul. Je to dílo a hlavní myšlenka právě Michala Semína, který si vlastně všiml toho, že naše vláda připravuje novou strategii pro vzdělávání, která by měla být do roku 2030 a dále, a současně, že připravuje celou kurikulární reformu. A byl to právě Michal Semín, který inicioval vytvoření pracovní skupiny v rámci Svatopluka, která začala vytvářet stanovisko. On vám všem o tom podrobně řekne, ale já považuji za důležité, aby prostě na začátku bylo jasné, kdo je takovým duchovním otcem právě tohoto třetího svazku. Současně je Michal společně s Petrem Drulákem také editorem knihy. První slovo teď dám Petrovi Drulákovi jako předsedovi našeho spolku, který vám prostě do úvodu řekne to podstatné ke knize. Dobrý podvečer, milí svatoplukovci, dámy a pánové. Jsem rád, že jsme se tu sešli u příležitosti prezentace knihy Vzdělání versus indoktrinace s obvyklým přídomkem Zleva a zprava. To je u svatoplukovských knížek už běžné, protože my ve Svatopluku skutečně se snažíme spojovat kriticky uvažující národně orientované lidi jak zleva, tak zprava proti tomu společnému nebezpečí, který představuje extremismus, který se usadil v centru. Ono to s tím pádem přestává být trochu centru, ale oni se tam počítají. Tato kniha
tedy se zabývá tématem, které je skutečně průřezové. Protože pokud chceme mít silný a dobře spravovaný stát, pokud chceme mít kvalitní ekonomiku, pokud chceme mít kvalitní intelektuální život, tak samozřejmě to se neobejde bez vzdělání. Vzdělání je tedy takový sektor, který jde napříč řadou dalších oblastí, podmiňuje naši schopnost jednat i v jiných oblastech. Já se nebudu pouštět do nějakých velkých úvah v oboru, který není můj, protože já na rozdíl od profesora Štecha nejsem odborníkem na vzdělání a na rozdíl od většiny autorů. Nicméně na základě toho, co jsem slyšel, co jsem četl, tak jsem si dovolil shrnout některá hlavní dilemata a hlavní hrozby, které před námi stojí, když mluvíme o vzdělávání. Já jsem je shrnul v tom závěru, nebudu ho celý reprodukovat, to slibuji, ale řeknu jenom pár věcí, které považuji za velmi důležité. Domnívám se, že co je důležité, je, aby naše vzdělání vychovávalo k určitým hodnotám. Hodnoty, jako je občanská statečnost, jako je demokratická debata, svoboda. Umět tyto hodnoty ctít a také je bránit. Bohužel to, co pozorujeme a to, co se chystá, není výchova v duchu těchto hodnot a dokonce bych řekl ani v žádných jiných hodnot. Je to výchova v duchu ideologie. To znamená ano hodnotám, ne ideologii. Jaká je to ideologie? Nebudu ji zase rozebírat, ale přece jenom nějakými dvěma, třemi slovy se ji pokusím představit. Výchova by měla směřovat k rodině. Rodina je tou základní jednotkou společnosti. To, co vidíme v těch trendech, neblahých progresivistických trendech, není výchova k rodině, ale k jakémusi zvláštnímu experimentálnímu pojetí sexuality. Výchova je přesexualizovaná, takže já říkám ano rodině, ne sexualitě. Samozřejmě tím nechci říct, že by se nemělo mluvit v hodinách biologie o sexualitě. To je zcela na místě, ale už to nepatří do jiných předmětů. Už tam nepatří ta výuka, řekněme, k takovému tomu extremistickému genderismu, zpochybňování základních identit. To je něco, co by tam skutečně být nemělo. Důležitá je výchova k respektu k přírodě. My jako lidé, jako lidstvo jsme tu přírodu těžce poškodili a těžce se s ní vyrovnáváme. A myslím si, že se s ní ani neumíme mentálně vyrovnat, protože vemte si to, co jsme zažili minulý týden, ty záplavy. Já si myslím, že bychom si měli zvyknout na to, že žijeme s přírodou a v přírodě. A čas od času ta příroda udělá něco, s čím se musíme nějak vyrovnávat. A už jsem slyšel takové ty úvahy, že bychom měli udělat něco, aby záplavy nikdy nebyly. To je nesmysl. Prostě záplavy čas od času budou a dobře připravená společnost na to umí reagovat. Dokáže minimalizovat škody, dokáže minimalizovat ztráty na životech. A myslím si zase, abych řekl něco pozitivního o té současnosti, že ta česká společnost se to celkem naučila. Když srovnáte tu naší bilanci po záplavách v 90. letech s těmi současnými, tak je vidět, že ty systémy dobře fungují, že ti lidé odvedli obrovskou práci a i to obyvatelstvo dokázalo zareagovat mnohem lépe než před těmi 20 lety. O čem se hodně mluví dneska ve škole, je jakási pohoda. Říká se to, používá se proto nějaký anglický termín well-being. Myslím si, že to je nesmysl. Základem výchovy musí být disciplína. Výchova bez disciplíny nedává smysl. Člověk musí se naučit také trochu sám sebe popřít, překonávat. To je smysl výchovy. A nejenom, aby ta instituce školská a vzdělávací tu byla proto, aby se ten žák cítil co nejlépe. Samozřejmě on se nemá cítit co nejhůře, ale musí být pod určitým tlakem, protože teprve pod tím tlakem z něho vyrůstá osobnost. Jinak, co z něj vyrůstá? Těžko říct, asi takový nějaký rozmařilý, dezorientovaný jedinec, který pak se stává snadnou kořistí těch nejrůznějších ideologů. Poslední téma, které bych chtěl zmínit z těch 8, je učitel. Když mluvíme o vzdělávání, tak samozřejmě tou klíčovou
tou klíčovou postavou je učitel. Osoba, která se musí těšit všeobecné autoritě. Tedy někdo, kdo má autoritu žáků, ale také rodičů. Když slyšíme, co se dneska děje, tak nakonec často ta největší hrozba nepřichází ani tak od těch žáků, ale od rodičů, kteří v podstatě neuznávají tu autoritu učitele. To, co dnes nahrazuje učitele, je aktivista. Je to někdo, kdo přichází do těch škol zvenčí, aby přicházel s myšlenkami, které vlastně ve vzdělání nemají co dělat. A sami učitelé se transformují na aktivisty. Sami učitelé tedy se vzdávají toho svého poslání, té výchovy a formování. A přicházejí s ideologií a touto ideologií se snaží ty děti, nebojím se toho slova, zkazit. Dneska budeme diskutovat o řadě dalších věcí a já jsem chtěl uvést jenom některé, které mi obzvlášť leží na srdci a které, když si přečteme příspěvky z té knihy, nám ukazují jako velmi důležité. Já jsem rád, že ta kniha se podařila, že se podařilo jí dát dohromady v takové odborné kvalitě a že ty příspěvky jsou napsány s takovou srozumitelností. Otázka závěrečná je, co s tím? To vůbec není otázka jednoduchá. Protože to téma je natolik závažné, že tam si nemůžeme představit nějaké lehké, jednoduché, přehledné řešení. Já bych řekl ale, že to platí o všech otázkách, o nichž ve Svatopluku a jinde diskutujeme. Když se podíváme na ty předchozí publikace, platí to o suverenitě, platí to o lidských právech, platí to o vzdělávání a platí to i o té průmyslové politice, již je věnována příští publikace, která vyjde ještě do konce roku. O všech platí, že změna, která má zajistit nápravu, musí být hluboká. Musí to být změna, která není redukovatelná na jedno volební vítězství. Když budete volit tuhle stranu, všechno bude v pořádku. A proto jsme před několika dny otevřeli ve Svatopluku další velké téma, které nás bude doprovázet v příštím období, a to je téma změny režimu. My se domníváme, že ta náprava těch věcí se neobejde bez změny základních institucí a návyků a způsobů myšlení, které tady máme. My voláme po změně demokratické, změně ústavní, ale změně radikální. To, jak ta změna režimu bude vypadat, to se dozvíte z našich příštích publikací. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji za první příspěvek a nyní předám slovo Michalovi Semínovi, ale než to udělám, tak jen krátce chci zmínit, že Michal Semín je pedagog, je to publicista, ale co je velmi podstatné pro to dnešní téma, tak je taky tatínkem 9 dětí, z nichž většinu sám doma učil. Takže opravdu je... Dobře? Ano. Potlesky na místě. Takže jestli je někdo v našem spolku povolanější než právě Michal, aby toto téma otevřel, tak myslím, že nikdo takový není. A proto jsem moc ráda, že mu mohu předat slovo, aby nám vlastně popsal, jak to celé vzniklo a hlavně, jaké je to naše stanovisko k tomu, co se chystá. Já děkuju za slovo. Za to představení a doufám, že tady ten kamerový záznam je černobílý, aby nebylo vidět, jak se červenám teda, jo. Tak já bych rád krátce objasnil motivy, které mne a moje kolegy ze spolku Svatopluk vedli k vydání tohoto sborníku a zároveň naznačil plány, které s ním bezprostředně i v nějakém delším horizontu máme. Mám velkou radost, že tu se mnou jsou i tedy další autoři, tady pan profesor Štech, Robert Kocian, ale taky Jana Jochová, Andrea Roskovcová, Dominik Forman, vidím Aleše Dvořáka, Petra Bahníka, v podstatě skoro celý sál tady je z části tedy tvořen autory, kterých je celkem 17. I tím je, myslím, ten sborník pozoruhodný, že na takto jako poměrně nelehké téma se sešlo tolik zajímavých autorů. No, jak již bylo naznačeno, řečeno Janou v úvodu,
Základní školy budou již brzo vystaveny, pokud se nám ten okamžik nepodaří nějak odvrátit, poměrně ničivé vlně, která pod záminkou odbourání přebytečné zátěže a důrazu na memorování direktivně předávaných informací, tak nějak vypadá ta karikatura toho dnešního školství, že? Tak zničí i to mnoho dobré, ničím nenahraditelné aspekty toho klasického českého znalostního školství. Nepůjde opravdu, věřte mi, o změny kosmetické, o úpravu nějakých parametrů a tak, ale myslím, že nejde ani o reformu. Tady jde o revoluci. Mění se cíl vzdělávání. Tím cílem už nejsou znalosti, ale kompetence. Plánována je výrazná redukce učiva. Ruší se mezipředmětové hranice. Děti však budou ve škole trávit stejně času jako dosud. Co tedy ta nesprostředkovaná fakta ve výuce nahradí? Rozšířená průřezová témata, což v překladu znamená ideologická masírka a osvojování si odpovídajících hodnot a postojů. Pokud nevěříte, tak si poslechněte nově definované cíle té připravované kurikulární reformy. Sdílené poznání, respektování potřeb planety, potřeba udržitelných technologií a inovací a důstojný život pro všechny. No, pod toto vznešené heslo, důstojný život pro všechny, já myslím, že spadají všechny ty kampaně proti takzvaným fobiím a výchova k multikulturalismu a inkluzivitě a diverzitě, v jejichž důsledku se nám děti čím dál tím častěji převtělují do jiných často dosti bizarních pohlaví. A tím vším jako nit prolíná nový hit, potvrzující, že zase jen kopírujeme cizí vzory. To je již zmíněný well-being. Oni si nedali ani práci, aby našli nějaký ekvivalent v češtině. Významné změny se chystají i v metodice jednotlivých předmětů. Mediální pozornost, bohužel zcela nedostatečnou, vyvolal jen záměr zrušit chronologické pojetí ve výkladu dějin, ve výuce dějin. Já jsem z generace, která aktivně vítala změnu režimu v roce 89. Já myslím, že i pan profesor mi to může dosvědčit, protože tehdy jsme v něm měli oporu na pedagogické fakultě jako stávkující studenti. A to byla změna, která na poli školství představovala přesně ten opačný trend, než který dnes v souvislosti s touto revizí rámcových vzdělávacích plánů sledujeme. Tedy od ideologizování výuky. A v tomto ohledu, ale bohužel nejen v tomto, se tak vracíme před rok 1989. Já považuji za mimořádně závažné a skandální, že se o této paradigmatické proměně našeho regionálního školství nevede veřejná debata. Politici o ní mlčí, možná i proto, že o ní vůbec nevědí. A ten, kdo ví, protože zatím stojí, se opravdové veřejné diskuzi, kde probíhá nějaká konfrontace odlišných názorů, tak se jí trestuhodně vyhýbá. Národní pedagogický institut, kde se tato revize připravuje, tak ten markíroval jakousi veřejnou diskuzi prostřednictvím dosti nepřehledného online formuláře, vyžadujícího 1001 kliknutí, aby se občan s celým tím materiálem vůbec seznámil. A připomínkovat bylo možné jenom nějaké dílčí formulace, nikoli dokument jako celek. Tato poněkud distanční forma veřejné diskuze, při níž se vlastně ty zastánci těch odlišných názorů naživo ani nepotkají, tak navíc trvala pouze jenom jeden jediný měsíc.
A od té doby zase uplynulo těch měsíců několik a my, kteří jsme ty svoje podněty NPI touto cestou zaslali, ani nevíme, zda byly tím systémem přijaty a jak s nimi bylo naloženo. A náš kritický názor ve Svatopluku na tu připravovanou revizi jsme těm příslušným kompetentním osobám na ministerstvu a NPI sdělili i jinak, jinou formou, a to naším odborným stanoviskem, který vznikal na půdě jednoho z našich prutů tradice, a je to stanovisko, které najdete i v tom sborníku úplně na závěr. My jsme doufali, že alespoň někdo z těch přibližně 15 adresátů projeví o nějaký dialog s námi zájem. Smílili jsme se. S výjimkou jediné odpovědi, spočívající pouze v potvrzení přijetí e-mailu, v němž jsme kromě přiloženého stanoviska navrhovali taky osobní schůzku, tak nepřišla jediná reakce. Tak to vypadá diskuze s veřejností v pojetí ministra Beka a jeho nejbližších spolupracovníků. V průběhu práce na tomto stanovisku i sborníku a v souvislosti s již proběhlou odbornou konferencí v Liberci, kterou jsme na toto téma pořádali, tak jsme navíc došli ke značně znepokojivému zjištění. O té plánované revoluci v pojetí školní výuky netuší jen již zmínění politici, ale i ti, kterých se bezprostředně týká, rodiče a učitele. Bližší povědomí o povaze chystaných změn má jenom hrstka angažovaných pedagogů, napojených na ty různé progresivistické neziskovky, které jsou ve skutečnosti tím skutečným hybatelem celého toho procesu. Jsme přesvědčeni o tom, že tak závažný krok, protože jde opravdu o hlubokou systémovou změnu, která bude mít dlouhodobé důsledky pro celou společnost, že nesmí učinit jedno jediné ministerstvo. Navíc pouhým úředním výnosem. Ale že by o ně měla rozhodnout po skutečné, tedy tentokrát nepředstírané diskuzi s odbornou učitelskou i rodičovskou veřejností celá vláda. Tady jde opravdu o zásadní politické téma. Nikdo o něm nemluví. Nyní ještě mi dovolte pár slov tedy k tomu sborníku. Jsem říkal, je tam 17 autorů, stanovisko. Dva z autorů jsou taky ze Slovenska. Dalibor Jurášek, to je poradce premiéra Fica, a pan profesor Pupala, jeden, já bych řekl, asi z nejkompetentnějších vůbec odborníků na tuto problematiku na Slovensku, který hodně působí i v zahraničí, i mimo Slovensko. Navíc na Slovensku se už experimentálně podobná reforma zavádí, takže to je pro nás jako zajímavé taky vlastně ta spolupráce se Slováky v tomto ohledu. Jinak obsahově sborník je rozdělen do několika částí, od takových obecnějších filozoficky laděných úvah až po některé velmi praktické, didaktické, předmětové. Za důležitý rys, tady už Petr to zmínil, považuji právě i to ideové rozpětí toho autorského kolektivu zprava i zleva. A i když se třeba v různých dílčích aspektech názorově ti autoři rozcházejí, tak vlastně mají všichni společný zájem, a to je uchovat kvality a tradice českého znalostního školství. My si přejeme, aby tento sborník k tomu přispěl. Proto v následujících měsících, vlastně až do jara příštího roku, jej budeme propagovat na podobných besedách ve všech regionech, kde působí naše větve. Větve našeho spolku, je jich celkem 7, tak všude budeme mít podobné besedy, také na Slovensku, buď Bratislava nebo Trnava, to je zatím v jednání, a budeme zvát vlastně k těm besedám místní ředitele, učitele škol, které v tom regionu se nacházejí. Myslíme si, že skutečně jde o hodně. My se nebráníme a priori jakýmkoliv změnám ve výuce na školách, v metodice, v didaktice. My se pouze bráníme změnám, které vychází z těch sociálně inženýrských vizí a konstrukcí poplatných dnešním normativním ideologiím.
tu zelené, tu duhové. Je prostě nepřípustné takto experimentovat s dětmi, které těm, kdo tyto změny chtějí od příštího školního roku zavádět do praxe, nepatří. Naši pedagogičtí revolucionáři se rádi zaštiťují cizími vzory. Škoda, že jim přitom uniká jedno podstatné zjištění, že tyto liberálně progresivistické metody ve školství k proklamovanému cíli, kterým je vzdělaná společnost, nevedou. Například ten vzývaný finský model, kterému se ta česká revize RVP asi nejvíc blíží, ten je v troskách. A finští pedagogičtí odborníci docházejí při pohledu na ten dramatický úpadek znalostí v generaci, která tímto experimentem prošla, k záběru, že je třeba se naopak vracet těm některým klasickým metodám, formám učení. My doufám, pevně doufám, že ještě pořád máme šanci tento neblahý vývoj u nás vrátit, i když času mnoho nezbývá. A neprojít si tak stejným zklamáním jako ty společnosti na západ od nás. Protože tyto škody by se napravovaly minimálně pro ty postižené generace je nesmírně obtížně, pokud vůbec. Děkuju za pozornost. Také děkujeme. Zazněla tady jedna velice důležitá skutečnost nebo informace o tom, že vlastně o reformě, která se chystá, veřejnost prakticky neví. Já bych k tomu dodala ještě jeden takový poznatek. My, když jsme připravovali dnešní odpoledne, dnešní večer, tak jsme oslovili vlastně všechny základní a střední školy v Praze a v blízkém okolí. Základní školy v Praze a v blízkém okolí. Dali jsme informaci o tom, že se tato akce koná, že vyšla tahle kniha, a doufali jsme, že vzbudíme zájem. Bohužel ten zájem jsme příliš nevzbudili. Ta odezva byla prakticky nulová. Pokud náhodou dnes někdo tady je na základě této informace, této výzvy, tak za to moc děkujeme a vážíme si toho. Ale opravdu, že bychom se setkali se zájmem ze strany ředitelů nebo jejich zástupců základních škol, tak to bohužel musíme konstatovat, že jsme se nesetkali. Michal Semín tady zmínil ještě jednu podstatnou věc, a to, že v tomto sborníku jsou nejenom čeští autoři, ale také slovenští. Já bych k tomu jen krátce dodala, že náš spolek začal v tomto roce, konkrétně to bylo na konci srpna, intenzivně spolupracovat právě se Slovenskem, se slovenskými politiky, intelektuály, ale také lidmi z podnikatelské sféry. Uspořádali jsme česko-slovenské setkání, bylo to 30. srpna. Informace k němu najdete jak na našem Facebooku, tak na našich webových stránkách. A doufáme, že nejenom tyto knihy, ale právě do budoucna i podobná setkávání budou daleko častější, a tu vzájemnou spolupráci a inspiraci nenavážeme jenom v oblasti vzdělávání, jak tady bylo řečeno, ale právě i v těch dalších oblastech, protože mezi našimi zeměmi je samozřejmě ten vztah naprosto specifický a výjimečný. Další z autorů, který má v našem sborníku svoji kapitolu, je pan Stanislav Štech, a jak tady bylo řečeno, je to profesor, a já dodávám, že je to profesor pedagogické psychologie. Takže je to opravdu člověk velmi kompetentní, snad nejvíce kompetentní k tomu, aby se právě vyjádřil k tomu, co se vůbec chystá na ty naše děti, na tu naši mládež. A dodám také, že v minulosti byl ministrem školství České republiky. Je to tak, musím to samozřejmě zmínit. Jeho kapitola, nebo takový ten ústřední název jeho kapitoly vlastně zní, že se jedná o permanentní reformy. Reformy, které od 90. let v České republice probíhají v oblasti školství, nabalují se na sebe, a právě o tom, jakým způsobem, jakým překotným způsobem k těmto reformám dochází, tak o tom pojedná i dnes večer tady
tady pro nás. Děkuji. Děkuji, dobrý podvečer. Já dřív, než bych jako přímo šel do toho tématu té kapitoly, tak chci říct, že jsem velice vděčný a rád za to téma, že bylo zvednuto téma vzdělávání ideologie, ideologizace, indoktrinace. Ten problém je samozřejmě složitý v tom, že každé vzdělávání je ideologické. Vždycky stojí na nějaké vizi a obrazu člověka. Ať už to vezmeme v době, kdy dominovalo církevní školství, bylo jasné, dobrý křesťan vymezeno. Že? Ať už to bylo, já nevím, období modernity, taky tam byl jako nějaká jasná vize toho technicky vzdělaného člověka, který bude přispívat průmyslu, rozvoji společnosti, nebo v moderní společnostech i té národní soudržnosti těch států, že, které se rodily na přelomu 19. a 20. století. Za minulého režimu byla taky jakoby jasná vize a bylo jasné, že máme tady tu výchovu toho všestranně rozvinuté komunistické nebo obudovatele komunismu a tak dále. Jako já si nejsem jistý, jestli tady existuje skutečně nějaká takováto jasná vize, jako nějaké hodnotové ukotvení. Dřív, než bych se vrátil nebo se věnoval tomu té své kapitole, já musím říct, že v řadě věcí jsem nesouhlasil nebo nesouhlasím. Jo? Třeba já si nemyslím, že národovecký obrat je řešení. Já tady prozrazuju trošku svoje levicové ledví, protože ještě i toho Marxe si občas rád zalistuju. Když prostě jakoby vidíte, jak se organizuje finanční kapitál v Marxových pozdních dílech a vidíte, že reakcí na to, jak oni se dokonale dohodnou internacionálně a je potřeba pro ně, chcete-li bojovat, tak jako by překročit ty národní hranice, no tak vidíte, že i v této oblasti ten obrat tomu národnímu jako nebude pravděpodobně řešením v té superglobalizované společnosti. Druhá věc je ty izmy, jo? Ten progresivismus, ten problém je v následující s progresivismem, protože já třeba ani moc neužívám často ten pojem, no protože progresivismus jako hypertrofovaná jakási jakoby až hysterická reakce neruší ten problém, který jako v kořenu existuje. A ten problém vždycky je, a tady opět prozrazuji svoje levicové ledví, je mocenská asymetrie. A to, co teda Marx psal, když psal o německé ideologii, skupiny lidí, kteří mají moc, vydávají své zájmy za zájmy univerzální, jako všech, a tím potom jim je jakoby vnucují, zejména mají-li tu ekonomickou sílu. A tím se dostávám trošku k oslímu můstku, abych se dostal ke kapitole. Když čtu o tom, že ten Brusel, tak já, který jsem prošel jako jak OECD, kde jsem byl v těch orgánech asi 10 nebo 12 let, tak i v bruselských orgánech o education and culture v té komisi, tak vlastně jako já vidím hlavní problém ne v Bruselu. Hlavní problém je v OECD, jako v nevolených multikulturních institucích, které byly původně určeny k ekonomickým analýzám, ekonomickému rozvoji a co oni nám poskytují, jak vzdělávat učitele, kam je orientovat, co dělat s předškolním vzděláváním, ale tam jako to není organizace, která by měla znalosti, kompetence a tak dále. To, že ten Brusel si vypůjčí, a to je zase téma, který vůbec u nás nemáme prostudované, to téma policy borrowing, policy lending, tedy ty výpůjčky, které jdou, a tím se dostávám ke jádru toho svého sdělení, neotevřené ideologická témata. S genderem bojujete. Gender je, učitelé se mohou zepřít, můžou diskutovat, vy to dáváte na stůl. Ale to, co nazývám plíživá indoktrinace, prostě jsou témata, které nás zásadně ovlivňují vzdělávání, ale které vůbec nejsou předmětem sporu, kritiky a tedy. Já jsem před chvilkou říkal panu profesoru Drulákovi, jak mě šokovalo, když jsem kandidoval různě a tedy. A třeba jsem jako říkal, přestaňte s tou akontabilitou, přestaňte s excelencí. Je to ideologická blbost. Excelence, jakože všichni vychováme najednou, když se zaměříme podle těch pravidel OECD, tak jako budeme mít 3 nobelisty do 10 let? Jako nebo co tím kam tím směřujete? Ale těch věcí je víc, který bych mohl citovat. Ale my to bereme, protože to jsou pojmy, proti kterým se nedá protestovat. Takže když Hammersley v roce 2001 napsal, existuje rétorické násilí, a to je to, když se třeba mluví o excelenci, kvalitě, vykazování, skládání účtů ve škole.
A přitom každá škola je totálně jiná. Některá má ve třídě třetinu dětí z rozpadlých rodin, jiná má děti s, já nevím, excelentním zázemím a složením. A vy budete říkat, jak porovnáte kvalitu? Proč je řadíte pro Boha do žebříčku? Jako ideologem žebříčku? Vždyť to se nedá vůbec, to je prostě matoucí. A to je ideologie a to je to, co nazývám jako plíživá indoktrinace, kterou se nám tam dostala témata, která, jak jsem se snažil napsat, jsou ve svém vyústění nesmyslně protikladná. Takže my, já jsem byl člen týmu, který připravoval podklad pro strategii 2030. Já jsem protestoval proti první kapitole vize, jaký absolvent kompetence. Znáte mě a víte, že jsem nikdy bych nepodepsal kompetenční obrat. Ale byl jsem jediný. Dobře, mám odejít? No, hejte, to druhý téma. Učitelé a podpora učitelů, ale i to vyrovnávání nerovností, to byly dobrý věci docela. Člověk je pro, a bylo to psáno, bych řekl, docela maximálně neideologicky, jo. Ale prostě ten obrat kompetenční, který se bere jako taken for granted, znamená jako samozřejmá věc, který zase následuje technikou retorického násilí typu dobrá praxe. Jestli to někde uslyšíte a budete číst, dobrá praxe, zejména ze zahraničí, tak zbystřete, protože jakoby ta dobrá praxe, to je jedna z věcí, která je vlastně skoro působí, bych řekl, největší škody v tom smyslu, že by vám někdo řekne, ale v Holandsku, v Dánsku, dělají tohle. Jo, oni je dají dohromady na koberec, nebo jim řeknou, jako měsíc nebudete chodit na matiku, fyziku a budete řešit, jak lépe regulovat potok za vaší vesnicí, že jo, nebo něco takového. A jako ta praxe, dobrá praxe je něco, co se musí jako podrobně rozebrat, analyzovat, jestli vůbec některé prvky z toho jsou použitelné. Jo. Takže existuje pár věcí takových. Jedna z věcí v poslední době, která mě trápí, je takzvaná evidence-based, jako policy. To je něco strašného. Evidence-based znamená, dělejme politiku, ale i vzdělávání založené na vědeckých důkazech. Když pak se podíváte, co jsou to ty vědecké důkazy, tak zjistíte, žádný ten výzkum a věda není bezhodnotový a bez nějakých oček a priori těch lidí. Jako každý to tam vnáší. Jako to za prvé. A za druhé, ty výsledky takzvaného výzkumu a vědy velice často vlastně jenom mapují a jak si snímají, řekl bych, názorovou hladinu toho, co říkají lidi. Takže vlastně jako vy hodíte nějaký téma a zjistíte 63 učitelů a možná by to jako přijali. Jo? A vy řeknete, tak to je výzkum. Že? 63 řeklo, že souhlasí s něčím. Toto není žádný výzkum, to není žádná evidence. Jako. Je rozdíl mezi tímhle a mezi skutečným vědeckým poznatkem, který obvykle není tak jednoznačný, skoro nikdy, zejména v našich vědách. Čili já tím chci říct, že dostávám se k tomu, že vlastně za tím vším, co já vidím jako nejhorší problém té indoktrinace, je vlastně neodkrývaná mocenská asymetrie, vlastně dá se říct ekonomických jako subjektů, multilaterálek a tedy zahraničních, ale i domácích aktérů, která pochopitelně musela vyústit v to, že proč se učíme tolik dějepisu, fyziky a tedy, dejte tam ještě další kompetenci. Ty kompetence rostou neskutečným způsobem. Já vždycky z legrace říkávám, a ještě musí přibýt třeba erotická kompetence. No ne, tak nenecháme ty děti jen tak ne, aby sami bloudili jako světem, tak jako uděláme další kompetenci. Jako, jestli by k tomu stačilo třeba slušná občanská výchova, biologie a další, to už si nikdo tu otázku neklade. A takhle to je se všema těma kompetencema. Jako jo. Ale protože zjišťujeme, a to je takový hezký obrat, já jsem to kdysi psal, že jako škola jako supermarket, a to je na to nastoupilo jako v těch koncem 90. tak vlastně se mění ve školu jako podnik. Jo, nebo jako jak píše Pupala, přípravku na ten podnik. A protože my vidíme, jako psal to krásně Michael Apple třeba v USA, kde jako ta kvalita a ty znalosti těch dětí jako jdou strašně dolů. No a jako oni říkají, no ale tak pak to je ten problém těch nerovností, jo, sociální, kulturní a tak dále. Takže se jakoby jakési podcukrování toho k tomu přidá a budeme vyrovnávat nerovnosti. Jo. A hlava nehlava, jako neptáme se, zdali náhodou to první neplodí problémy v tom druhém
a jako vlastně nejsme schopni to žádnými těmi opatřeními na snížení nerovností vyrovnat. Jo. Ale to je prostě, já tak jenom v debatě, jestli bude možnost, jedna z věcí, kterou mi velmi jsem nesouhlasil, bylo z těch izmů ten inkluzivismus, protože jsem u toho byl a můžu vám říct tu historii, jak to celé probíhalo, jenom řeknu na závěr, že já jsem byl velmi napaden první rok na ministerstvu neziskovkami jako záškodník antiinkluzivista vyslaný tam, protože jsem zavedl pojem společné vzdělávání, neboť se nejednalo o žádnou inkluzi nikdy. A vlastně na konci toho jsem byl obviněn z fanatického inkluzivismu. Je to zajímavé, trvalo to asi 2 roky, ale takhle jsem se proměnil za ty 2 roky. Bude-li zájem, mohu k tomu říct detaily. Ale myslím si, že ta plíživá indoktrinace je něco, čeho bychom si měli daleko, daleko víc všímat, než si všímáme. Děkuju. Také velice děkujeme. Vy už jste trochu otevřel další téma, které nás čeká, a to bude role neziskovek právě ve školství. A tím bych ráda představila pana Roberta Kuciána, který je právníkem, publicistou, v nedávné minulosti byl komunálním politikem. A zajímavé je, že v roce 2021 napsal a vydal knihu Politické neziskovky. A právě i v našem sborníku svoji kapitolu věnuje progresivistickým neziskovkám a českému školství. A abychom se co nejdřív dostali do debaty, tak předávám rychle slovo, abychom se mohli posunout do té druhé části večera. Prosím. Děkuji, dobrý večer, nebo podvečer, dámy a pánové. Já jsem váhal, jestli to mohu zmínit, ale když to paní moderátorka udělala, tak já bych si tedy dovolil pozdravit pana Červenku, ředitele nakladatelství, který tu knihu o politických neziskovkách měl odvahu vydat a je také komentátorem veřejného dění a sedí tady. No, mým úkolem, jak už bylo řečeno, tedy bylo okomentovat nějakým způsobem působení politických nebo progresivistických neziskovek v českém školství. Já bych si dovolil vyslovit názor, že české školství je jimi doslova promořeno nebo zamořeno. V českém školství je zakázáno zákonem, zakázána činnost politických stran a jejich propagace, ale to se týká tedy politických stran a hnutí. Nicméně v českém školství, jak už tady několikrát padlo, působí i tedy něco, čemu se dá říkat politické nebo progresivistické neziskovky. Teď z časových důvodů se nebudu pouštět do nějaké definice. A co je podstatné, že my jsme zvyklí této věci uvažovat tak, že progresivistická neziskovka nebo politická neziskovka ve školství působí tehdy, pokud se nějaký aktivista z tohoto prostředí dostaví do školy a osobně něco žákům prezentuje. Ale není to jenom toto, ty politické neziskovky skutečně působí v celém systému, řada z vás to ví mnohem lépe než já, angažují se vůči na ministerstvu školství, vůči ministerstvu školství, angažují se v Národním pedagogickém institutu, který bezelstně, ale já si myslím, že trochu záměrně, přebírá podklady zpracované politickými neziskovkami a vlastně ta ideologie, která je jim vlastní, a to je tedy onen progresivismus, byť tedy zde zazněla jeho stručná kritika, tak ta se potom těmito cestami dostává i do učebních materiálů a když si dnes prolistujete učebnice občanské výchovy například, některé učebnice při nejmenším na druhém stupni základních škol, tak si myslím, že člověk alespoň s trochou citlivosti vůči tomuto tématu by dokázal tam pojmenovat některé stránky, které opravdu už nejsou neutrální a tlačí děti tímto směrem. Ty politické neziskovky totiž, pokud se ve vzdělávacím procesu, pokud do něj vstupují, tak u nich je jedna zásadní věc, že oni tam vystupují jako proponenti objektivní pravdy, objektivního dobra. To znamená, že to, co oni prezentují, tak není vlastně ve skutečnosti politika. Tím vlastně uhýbají z toho zákazu
zákazu činnosti politických stran, kdyby, dejme tomu, byl nějak rozšířen na politické působení jakýchkoliv subjektů. A to je vlastně tady tento, já bych řekl, úhybný manévr od politického sdělení k objektivní pravdě, nebo k tomu, že se to považuje za objektivní pravdu, to je podstata toho indoktrinačního mechanismu, kterého oni se dopouštějí. Bylo tady hovořeno o plíživé indoktrinaci. Já si tedy skutečně myslím, že je to i indoktrinace přímo vysloveně progresivistická, ale že dnes je takto ideologicky ovlivňován nejen obsah výuky, ale i metoda výuky. Já jsem si všiml, že třeba tady v Praze už jsou skutečně i vzdělávací instituce, které přímo staví na té ideologii. Všiml jsem si, že třeba zde v Praze je základní škola Solidarita. Teď nevím tu adresu jako ulici a číslo, nejsem Pražan, ale webové stránky vám mohu říci. A ta základní škola Solidarita přímo na svých webových stránkách prezentuje, že se tedy věnuje, tomu tam říkají, myslím, konstruktivismus nebo konstruktivistický styl výuky a vrstevnické vzdělávání. A pokud si najdete definici těchto metod, tak to jsou přímo skutečně metodou z mého hlediska, protože tady asi reprezentují to, řekněme, pravicové křídlo, tak z mého hlediska metodou vlastně progresivistické metody, protože staví z mého hlediska na antiautoritativní pedagogice a tu já vnímám jako snahu o dekonstrukci nějaké oprese učitelů nebo pedagožstva vůči žactvu. Takže najdeme skutečně takto konstruované instituce v Brně, odkud, kde bydlím, tak najdeme gymnázia, nejméně dvě soukromá, která se netají tím přímo ve svých profilových informacích o, řekněme, o ideologickém směřování. My tedy do vzdělávacích procesů a podkladů, čili do obsahu výuky, necháváme relativně volně promlouvat organizace, které jsou politické, ale přitom vlastně stačí formální úkrok k tomu, že to nejsou politické strany a najednou to vlastně nevadí. Mám v tom příspěvku x příkladů, tady jsem si vzpomněl na jednu souvislost, že například tam zmiňuji jednu politickou neziskovku Meta, jejíž podklady doporučuje v oblasti multikulturní výchovy dokonce Národní pedagogický institut, čili státní příspěvková organizace zřizovaná ministerstvem školství, a jde třeba o organizaci, která sehrála klíčovou roli v takzvané Šátkové kauze, já nevím, kdo si na ní vzpomene, kde šlo o to, že na jedné pražské střední škole byla studentka, která byla tedy muslimského vyznání, a jak se později a následně to skončilo u soudu, protože se jí zakazoval šátek, a jak se později ukázalo, tak ta stejná politická neziskovka tu studentku tam zřejmě záměrně přivedla, aby vyvolala tento konflikt, a ta studentka následně zmizela neznámo kam během svého pobytu v České republice, třikrát za sebou ztratila doklady, které můžeme se dohadovat, co s nimi bylo, a tak dále. Je to vcelku zajímavá kauza. Těch případů je tam mnohem více, které uvádím, ale chtěl bych říci, než se dostanu k závěru svého příspěvku, že já, a to, mně to přijde důležité, si nemyslím, že je špatně, když politik přijde na školu a beseduje se studenty. Protože přece z těch studentů jednou vyrostou voliči, kteří se budou muset v celém tom procesu nějak rozhodovat a volit. Za mě je to vlastně dobře, ale má to některé podmínky, a těch podmínek je pět. Za prvé se musí pohybovat v těch zákonných mezích, to znamená, nesmí tam lákat, vstupte do mojí strany politické. Důležité je, že je tam přiznaně jako politik, čili ví se o tom, že je politik. Za další musí to tomu odpovídat rozumová vyspělost žáků a musí vystoupení toho politika předcházet pedagogická příprava na to vystoupení a následovat reflexe toho vystoupení. A za těchto podmínek si myslím, že je dokonce žádoucí, aby čas od času někdo z reálného politického života přišel a s těmi studenty, rozumově tomu odpovídajícím způsobem vyspělými, aby s nimi jaksi besedoval.
ti studenti na těch, řekněme, středních školách či pozdějších ročnících druhého stupně základních škol už jsou po mém soudu v situaci, kdy jsou schopni toto vnímat, vědět, že je to politik a že hold to, co tady vykládá, tak musím brát si s tou rezervou a toto se učí. Tam vidím tu roli pedagoga, já sám bylo zmíněno, že jsem byl komunální politik, tak jsem takto byl párkrát na škole, jako bývalý člen Mladých konzervativců jsem mnoho politiků takhle přivedl na školy a vždycky to mělo tyto náležitosti, nikomu to nevadilo, nikdo neprotestoval a myslím si, že to těm studentům mohlo leco zdát. A právě ty politické neziskovky tam ale chodí nepřiznaně. To znamená, že vlastně zatímco u politika platí a priori zpochybnění toho, co tam říkají, tak ty politické neziskovky tam vystupují jako někdo, kdo má a priori pravdu. A tady tento problém je tím základem. A pak se samozřejmě z materiálu, z návrhu rámcového vzdělávacího programu a z dalších materiálů metodických, který vydává Národní pedagogický institut nebo ministerstvo školství, tak potom tam čteme takové fatální konstatování, jako například, že klimatickou změnu dnes již nikdo nemůže zpochybňovat. Já ten citát tady mám, jsem schopen i říct, odkud je. Závěrem bych chtěl asi říci, že možná někdy by ta debata neměla být vedena jenom o mateřském školství, nebo takhle jen o základním školství. On je to problém i v mateřských školách, protože i pro mateřské školy jsou vydány metodické materiály týkající se třeba multikulturní výchovy a zase pocházejí z politické neziskovky, ale můžeme se bavit i o vysokém školství, protože nevím, jestli to víte a zase nevím, jaká je k tomu veřejná debata. V těchto dnech je ve druhém čtení v parlamentu novela zákona o vysokých školách, která povinně zavede na veřejné i na soukromé vysoké školy něco osobu, které bych ve zkratce řekl progresivistický politruk, já si ještě pamatuju, protože už jsem nejsem úplně nejmladšího vydání taky ve vztahu k některým lidem, tak ještě jsem měl 8 let ruštiny, a který bude hlídat právě otázku, aby se ty sněhové vločky na vysokých školách. Já to tady mám a můžu to i najít. Bude tedy zřízeno kontaktní místo určené pro poskytování informací o opatřeních pro vyrovnání příležitostí studovat na vysoké škole pro předcházení a řešení případů diskriminace a zajišťování rovného zacházení a bezpečného prostředí woke ideologie na vysoké škole a zveřejňovat ve veřejné části svých stránek údaj o tomto místu. Čili bude takováto osoba povinně zřízena na všech vysokých školách, ona pak tam v tom zákoně bude doporučovat a vydávat nějaké metodiky. Je jasné, že si bude, protože bude muset mít nějaký rozpočet, bude si brát k ruce politické neziskovky. Zkrátka podle mého názoru touto novelou, která nyní je v parlamentu, začíná ideologizace také vysokého školství, pokud už částečně neexistuje, jako třeba je katedra environmentálních studií na Brněnské fakultě sociálních studií, která otevřeně spolupracuje s politickými neziskovkami, ve svých studijních programech otevřeně vychovává aktivisty zelených politických neziskovek a tak dále. Dalo by se o tom hovořit velmi, velmi dlouho a já jsem si stanovil, že skončím ve 12 minutách. Zbývá mi 30 sekund, které využiji na to, abych vám poděkoval za pozornost. Tak já děkuji za všechny příspěvky. A teď otevíráme druhou část večera a to je příležitost pro vaše otázky. My vám budeme nosit mikrofony, aby byla i naše debata slyšet na záznamu. Takže prosím, kdo máte otázky? Andrea Roskovcová, vidím. Za chvilku ti přijde mikrofon. Já to teda fakt položím jako otázku, protože mi je jasný, že tak se to chce, takže nebudu... Musím na hlas, slyšíte mě trošku? Klidně si stoupni, Andreo, když budeš dávat otázku, ať to tady slyší v druhé části. Tak já bych poprosila pana profesora Štecha, kterýho jsem viděla kývat, když se pan Kocián vyjadřoval k tomu konstruktivismu, trošku to uvést na pravou míru, jak se to s tím má, a jo, protože abychom si rozuměli možná mezi těmi cíly a prostředky a takhle. Děkuju.
No, tak samozřejmě já jsem kýval nesouhlasně trošku, protože jako v pedagogice metoda jako aktivizace dětí způsobem konstruktivistickým je něco, co se tak rodilo už před 100 lety zhruba. Bylo to právě ve školách, které se snažily vymanit z hlavního proudu takové té vzdělávání, přednáším, vy posloucháte, já pak dostanu test nebo zkoušení a jako tím to končí. A ty konstruktivistické metody se samozřejmě začaly rozvíjet velice silně řekněme v posledních asi 30-40 letech. Ideologicky, no ono samozřejmě lze to naplnit ideologickým obsahem, ale když se podíváte třeba na některé velice solidní výzkumy, kterých si vážím třeba v matematice, to, co dělá, dejme tomu, ta skupina na naší fakultě výuky matematiky i pro děti, které mají třeba nějaké problémy na začátku té výuky a užívají těch konstruktivistických aktivizačních metod, tak bych to opravdu neřadil mezi jako indoktrinační nebo ideologické nástroje. Jo. Je to fakt docela neutrální, nebo neutrální je jako silné slovo, ale fakt jako metoda, která má svoje parametry, dá se popsat a dá se jako zjistit její účinnost. Problém je, a to je, jako, to je jak jsem říkal, u těch izmů, jo. Jako, když z toho uděláte něco, jako, že to je jenom to a to je ten, jakoby, ten grál a jinak neučit, a výklad je špatně a podobně. Jo. To vždycky jako jsme kritizovali, ale konstruktivistická metoda jako taková si myslím, že není a ten antiautoritářská pedagogika, to spíš pramení z historie, kdy, jako se říkalo, to je prostě proti vlastně typické metodě, která převládala, řekněme, já nevím, mezi válkami, nebo dokonce ještě dřív, jo, na začátku století. Takže tolik. No, já bych tomu jenom řekl, já se samozřejmě nemohu teoretickými znalostmi rovnat panu profesorovi, ale já si skoro myslím, že nejsme v rozporu, protože podívejte, to jde vždycky o to, kdo to řekne. Když řeknu lidská práva, no, tak nebudu hovořit o sobě, ale když řekne lidská práva někdo, promiňte mi, že řeknu normální, tak já se neježím. Ale vím, že když je řeknou lidé určité orientace a například z politických neziskovek, tak se ježím hodně. A je to otázka míry, přiměřenosti a podobně. Takže já si myslím, že s tím konstruktivismem to bude podobné, ale jestliže si někdo základní školu pojmenuje jako solidarita a všichni víme, že co to znamená solidarita v ústech některých řekněme kruhů politických, řekněme politických neziskovek a skutečně je hlavním cílem toto, tak je to něco jiného. Jenom bych chtěl říci, že na této škole, o které mluvím, tak je třeba nápadné to, že jakou historii profesní má ředitelka té školy. No samozřejmě v organizacích, které jsou tématem té mojí druhé knihy. Můžu se zeptat, není to solidarita, ta základka, jakože to je místní označení? Není to základní škola solidarita? Kde ona je solidarita? Je na... No, Praha 10, abyste to nespět, to je solidarita, jako je třeba základní škola Komenského, jo, nebo jo, ten název. A nebo... Já jsem říkal na adresu na nějaké ulici, ale je tam, kde je to... Aha, to nevím, já si jenom mě to, protože já vím, že solidarita byla v tom, ale jako máte pravdu jenom k tomu ještě konstruktivismu, když vidíte studie, a to je to, co jsem říkal, otevřený a skrytý a plíživý, když vidíte studie, že máme v matematice, v češtině kolegy, kteří dělali výzkum, kde vlastně říkali řešení úloh, problémových úloh v matematice, konstruktivistickou metodou versus metodou, řekněme, já nevím, instrukční, jak tomu říkal, jo, a srovnávají to výhody, nevýhody, slabiny a tak dále, tak to já nepovažuji za ideologii, jako ve smyslu, jo, prostě to někdo takhle postaví a když vyjde líp instrukční, kdy je ten výklad důležitý, v jakém okamžiku a td., no tak jo, já bych pak to konstruktivistické úplně neřadil do těch nějakých plíživých metod. Já bych možná ještě na tohle do té debaty doplnil jednu věc. Tady přece, já bych se vrátil k tomu, co říkal profesor Štech o těch izmech. Tam je přece ten problém. Jo? Ono jde o to, že i ten progresivismus začíná vlastně rozumně. Jo? Myšlenka společenského pokroku
je něco, co je nespochybnitelný, dochází k tomu, a pokud tomu dochází v nějaký rozumný míře, aby to lidi snesli, jo, tak to odpovídá to aspiracím většinové společnosti, jak je to v pořádku. Na tom přece není nic špatného. Ale problém je, to, o čem se tady bavíme, je, že když se z toho udělají v podstatě, když se tady těch věcí zmocní ty byrokratické mechanismy, které jsou navíc motivované, jsou motivované zahraniční podporou, mocnými nadnárodními úřady, tak se z toho prostě stává to dogma. To je ten hlavní problém, jo? Že vlastně oni totiž nepostupují tak, že by se podívali do té reality a řekli, tohle funguje, v pořádku, tohle nefunguje, odhodíme. To je problém vlastně toho, že se tady prostě najede na něco a ten program se pak prostě prosazuje hlava nehlava, jo. V podstatě až takovým, jako řekněme, stalinistickým způsobem, jo. Že prostě se jede a tak jako prostě, že jo, samozřejmě stalinismus poškodil socialismus, no tak samozřejmě ty dnešní lidé, ti dnešní ideologové a ti dnešní prosazovatelé poškodí úplně všechno, co je s tím spojeno, i když vlastně některé ty myšlenky jsou správné. Jo. Ale oni to prostě udělali z toho dogma a kdo jde proti tomu, tak ten je válcován. A to je, řekl bych, problém toho, to je trochu problém těch neziskovek a těch vlastně lidí, kteří jsou na to napojeni. Takže já tam nevidím nějaký fundamentální jako rozpor na tom panelu. No, já jenom chci říct, k tomu jenom dodám, proč jsem to říkal, jako to, že budeme jakoby odsuzovat bláznivý skupiny lidí, kteří vám řeknou jako klimatická změna a od zítřka nikdo netopí uhlím a td. A nebo gender, jako to je šílený, oni to vedou do, já nevím, nebinární a pátý pohlaví a tak, ještě neruší ten problém. To je to, co jsem chtěl říct. Genderová mocenská asymetrie samozřejmě existuje. Jako na vysokých školách jsme před 15 lety prosazovali u Gacheru, to je grantová agentura, která financuje ty, že prostě ženám, které otěhotní nebo porodí během řešení projektu, se ty roky musí přerušit, to běže, a ne tak, že vlastně ona měla 3 roky, mezi tím rok a půl jako měla po porodu dítě a vlastně to se, přátelé, to je 15 let, kdy se jako řešilo, jak to udělat, aby se to mohlo přerušit, to řešení projektu, a ona mohla, to zatímco muži v této jako situaci nebyli. Já jenom chci říct, že existují mocenské asymetrie, existují jako na vysoké škole, kolik máme odborných asistentek, kolik docentek a kolik profesorek. Podívejte se na ty čísla. Já se ptám, kde se ztrácí všichni ty chytrý ženský, kterých je 60% na Univerzitě Karlovy asistentek, kterých je 50% docentek, a proč jich je jen 28% profesorek? No se nám někde vytratili, nebo zblbli, nebo a tak dále. Čili ten problém existuje. A problém je v reakci na ten problém, a tady souhlasím s kolegou Drulákem, tak to máte s klimatickou změnou, ze vším. Ta přece existuje, ten problém není s tím, že by nebyla. Ten problém je, jaký je podíl člověka a člověka dneska na té klimatické změně. Jo, čili jenom varuju před těma izmama i pro lidi, kteří to kritizují. Jako, nezapomeňte, že tam to jádro zůstává. Pardon. Já, jestli můžu taky ještě jenom krátce k tomu, že možná ten určitý spor o některé pojmy, který tady vzniká, je dán taky tím, že ten pojem konstruktivismus má jiné vyznění nebo jiný smysl v rámci, řekněme, toho oboru pedagogiky. Tam má nějaký úzus, ale já myslím, že Robert nebo i já to chápeme obecněji jako jakýsi zhora dosazený koncept na předělání člověka. Na to, že najednou přichází bez jakoby přirozeného, bez přirozený poptávky. Já jsem použil ten termín sociální inženýrství. Přeci tahle reforma, která teď jde do škol, to není výsledek nějaké přirozené poptávky mezi rodiči. Jednak jsem sám říkal, rodiče o tom neví, ale já nevím o tom, že by tady bylo nějaké rodičovské hnutí, které volá po změnách v tomto duchu. Naopak většina rodičů chce, aby děti se pořádně ve škole učili, aby jim vypli mobily a aby z nich jednou v životě něco bylo a uplatnili se. Tohle je požadavek většiny rodičů a ne tyhle ty různý experimenty, které se do těch škol zavádějí. Takhle já rozumím tomu pojmu konstruktivismus, že přijde najednou z nějakého jiného vesmíru někdo, kdo řekne, a já už vím, jak má vypadat správně člověk.
A teď těma plíživejma, různýma, v podstatě nedemokratickýma cestama se to do těch škol protlačí. Tak a my už máme další dotaz. Potom vy. Děkuji za slovo. Já mám ještě dotaz. Jmenuji se Leo Vaniš, jsem doktor pedagogiky mimochodem, ale mám dotaz hlavně na pana profesora, ale i na ostatní. Je to spíš odborná otázka, myslím si, z pedagogické psychologie. Poslední dobou, já nevím, 2-3 roky, se rozmáhá taková ta, já bych to nazval sociální epidemie, volby dětí pohlaví, změny identity, to tápání a je to jakoby, aspoň slyším teda od kolegů z pedagogicko-psychologických poraden, že je daleko větší jakoby problematika se řeší, než třeba za minulýho režimu a tak dále. Co se zatím z odborného hlediska skrývá, jestli je to jenom nějaká jako přesmyknutí toho tlaku, psychického tlaku v současné době na ty děti, anebo je tam nějaká řízená sociální jako experimentace? Jestli se k tomu můžete krátce aspoň vyjádřit. Děkuju. Já mám teda jako velmi málo nějakých jako výzkumných podkladů nebo nesledu, takže tady se omlouvám, ale budu vlastně spíš odpovídat na základě zkušeností, které děláme se školníma psychologama, že jo, a s poradenskýma. Tam samozřejmě je to směska věcí, tam to není jako jednoznačně jeden nějaký důvod. Samozřejmě, že existuje jistě skupina, ale myslím si, že bude velmi malá, lidí, kteří jako mají problém s identitou, s pohlavní identitou a jakoby do nedávna jako se hodně báli, nebo nebylo možné, když si to vezmete ještě před 30 lety, jako já nevím, homosexualita a tak dále, to fakt není jednoduchá situace. Já si myslím, ale že to je spíš menšina. A u dětí, když podíváte kategorii dětí, věkový, ve který se to řeší, tak vidíte jasně, že se jedná o adolescenci, někdy ranou už, ale pak hlavně adolescenci, kdy se buduje identita. A ty děti vlastně hledají, jak jako my jsme řešili v 90. jako kolik máme v prváku na středních odborných školách skinheadů, lidí, který se prali jako s těma skejťákama, kolik tam bylo, jo, a bylo to jasný, že ty lidi to vlastně jako nebrali úplně hluboce, to, že rok blbnul u skinheadů. Jako. A já mám pocit, že dneska se prostě naskytlo téma, ve kterým mohou též jakoby nějakým způsobem ukázat, že hledám sebe, zvýznamňuju se v tom světě, když nejsem schopen nějak třeba i něčím jiným se učinit přitažlivým, zajímavým, hodnotným, cenným. A myslím si, že tam, ale nemám to výzkumně podloženo, nevím, jen bych zase řekl, ne všichni to mají jako ten identitní jako prvek, kterým se jakoby stanou zajímavými. Jo. Myslím si, že to, jako zase neházejme to, nevylejvejme s vaničkou i dítě, ale říkám, rád bych viděl nějaký pořádný výzkum, který by to kriticky se k tomu na to podíval. Já chci jenom upozornit, že na toto téma máme ve sborníku příspěvek zde přítomné Jany Jochové, předsedkyně Aliance pro rodinu, která se vlastně dlouhodobě touhle problematikou zabývá, spolupracuje s různými odborníky na to téma, pravda tak trochu disidenty, protože dnes, jak tohle téma frčí, vy jste správně, myslím, řekl to slovo sociální epidemie, že se ukazuje, že ve třídě, kde je, řekněme, jaksi tato takzvaná genderová dysforie nějak detekována, a je proto vytvořený příznivý prostředí, tak během roku se tam objeví druhý, třetí. A v té škole, jo, čili podle toho, jo, je to čistě sociální věc v této věci, že v době, kdy asi, jak tady pan profesor říká, v době toho zrání a puberty a hledání, kdy se to v člověku všelijak mele, tak ta společnost místo, aby nějak podpořila toho adolescenta v tom, aby se teda nějak stabilizoval, tak ho vlastně ještě více znejistí a posune do těch poloh, které potom v dlouhodobém, jako z dlouhodobého hlediska pro něj mohou být skutečně velmi destruktivní. Jo. A tohle je to, před čím je třeba jako varovat. Čili zase jsme u toho. Problém reálně existuje, ale teď odněkaď přijde a další věc, v tom se točí strašný prachy. Jenom kolik peněz je v těch blokátorech puberty, všechny tyhle věci, najednou se prostě lékárny plní přípravky, které tam dosud nebyly, a čili tam je obrovský finanční zájem a bohužel to má tyhle ničivý důsledky pro děti.
Chce ještě někdo z vás reagovat? Tak máme další dotaz. My už jeden máme. Tam je potřeba mikrofon, aby doputoval. Páno, můžete se když tak přihlásit, aby viděla, že vám ho má dát. No, vy, tam kolega, prosím. On byl před váma chvilku. Jo, dobře. Ale jinak máme vás, máme tebe a ještě bude někdo tam. Dobře, takže máme potom 1, 2, 3, 4. Dobře, děkuju. Dobrý večer. Mě by zajímal názor panelistů, kde vlastně ten problém, protože teď už jsme vlastně v háji víceméně, protože ta směrnice ministerstva vlastně verifikuje situaci, která na těch školách existuje. To není nic jako novýho. A jaký mají naši panelisti názor na to, kde to začalo, kde a jak to začalo ten proces, jo? Protože teď už vlastně chytáme kočku za ocas trošku. Tak začneme postupně. Dobře, já bych asi stručně řekl, že z mého hlediska to má čistě politickou povahu a to, o čem tady mluvíme, jsou formy, kterou se to prosazuje. Doba nazrála tomu, že tato ideologie, a já to se tedy dovolím setrvat na tom, že se jedná o nějakou koherentní ideologii, kterou lze nazvat progresivismem, tak i když je třeba mnohdy jen uchopí a zneužije nějaký reálný problém, takže nazrála doba, kdy tato ideologie je a bude rostoucím problémem a manifestuje se přes tedy ty neziskové organizace a vlastně všude všemi cestami, kterými to jde. A konkrétně ve školství došlo téměř k dokonání pochodu institucemi. Je dnes prorostlá prostě opravdu všemi jeho stupni a nezbývá, než aby se odehrál, až to bude možné, jakýsi protipochod. Jo, běží to takhle, nebo já, tak se, jo, dobře. No já myslím, že zase, tady je tady několik rovin. Já myslím, že tou nejhlubší příčina je vždycky filozofická. Ale na to nemáme absolutně čas, taky bychom se tady pohádali, že jo, abych šel až někam k nominalismu a takže pozdní středověk a tak, jo, ale o to nejde, že jo, vás asi zajímá, kde jsou ty kořeny, kde se to vlastně, že se to politicky prosadilo a tady se možná taky pohádáme, to bude fajn, to si myslím, že jsou 60. leta, že to je frankfurtská škola, že to jsou prostě určitý nový pohledy prostě na tu realitu, který víceméně opouští teda ten svět marxismu, tak jaký byl do té doby a přichází s novými tématy a zachází s nimi opět v tom nejobecnějším slova smyslu konstruktivisticky. No, ale to říkám, na to asi každý z nás bude mít trochu jiný názor, takže já to řešení té situace vidím víceméně nejprve se musí vlastně něco změnit na úrovni myšlení o člověku a teprve z toho je potom možné přejít k nějakým jakoby praktickým změnám. Takže to je takovej jako sběrný koš pojmový, jo, progresivismus, progresivisti liberální. Jenom příklad lidi, kteří jsou velmi jako genderisticky orientovaní, odmítají, které znám, kompetenční obrat a jsou pro posílení znalostního školství. Lidi, kteří dělají jakoby až jako fanaticky řešení klimatické změny co nejrychlejší, jako mohou se dívat takhle skrz prsty na všechny ty genderisty a tak dále. Čili to není jedna homogenní skupina. Jo. Já mám problém s těmi izmy, jak tady jsem naznačil, a dávat všechno do jednoho pytle. Pokud mluvíte o kdy se stala za změna, aspoň tu, kterou jsem analyzoval já, no taky nemůžu jít úplně daleko, jsou autoři, kteří ukazují, že to je už na přelomu na konci 70. let, začátkem 80. let, kdy, a teďka nebudu tady říkat, ladem ležící akumulovaný kapitál hledal další možnosti investic a v 80. letech se přes takové ty různé washingtonské konsenzy a tedy řeklo, ale my tady máme ty veřejné služby, když to do toho cpe stát, je tam leží ladem obrovský možnosti zisku a byly to pošty, doprava, zdravotnictví a školství.
Takže existuje analýza, když to školství začneme orientovat, tak a začneme ale soft, jo, to znamená kompetence pro trh práce. Jako, a co, k čemu je to, že se tam učí ten občanku, co mu to bude, jako, až půjde na trh práce. Učme to podle trhu. Tady vznikla tato změna, která ovšem ještě nefungovala masivně a teprve po roce 90, po pádu jaksi komunistického impéria, začalo něco, co popisují ne tady naši lidi, ale skvělé skupina takových anglických politologů, kteří říkají, zmizela ta potřeba jakoby investovat z veřejných peněz na západě, padl ten protivník a najednou i ta výkladní skříň, kterou jsme mohli soupeřit, padla a můžeme to vlastně otevřít tomu poli jako soukromých investic a tak dále. A také vzdělávání, které bude užitečné. Nevzdělávejte neužitečně. Jo? A začali, ukazuje se, začal atak na všechny ty předměty, které jakoby k čemu jsou. Jako, a co jako bude s tím dělat? A začalo takový to jako, a k čemu vlastně ty humanitní a společenskovědní a tak. Ale já si myslím, že ten obrat nastal dřív na západě, mnohem dřív, nebyl by nám tak viditelný, po roce 90 se dostal i k nám a začalo to vlastně de facto takovým tím, jakoby musíme odideologizovat, v pořádku, otevřená indoktrinace, viď? Ale vlastně nastoupila ta plíživá, jako my vlastně teď jenom chceme, aby jedna z dalších ideologémů je efektivnost. Jo, prosím vás, efektivnost ve vzdělávání ve výuce. Jako, co to je? Jako známky dětí, nebo vytah pětkaře, který by skončili na ulici ve 14, tak je vytah na 4. Je to efektivní? Možná jo. Ale ten pojem se nehodí do této oblasti. A vlastně tím začala ta změna, která potom zesílila tím, s čím já souhlasím s kolegy, akorát si nemyslím, že Brusel je primární, ale začalo to potom v roce 2000, kdy najednou tady byly best practice a tady doporučení. Ne, to je jenom doporučení, to vám nikdo nenutí. No, a najednou se začalo jako přejímat, až jako aktivisticky, zbytečně leckdy. A jak to tady říkal kolega Drulák předtím, jako horší než poturčenec horší Turka. Já bych řekl, že někde v těchto letech se ty změny začaly rodit. Já bych jenom stručně k té otázce proč a jak, protože Michal se na to podíval filozoficky, já se na to podívám politicko-ekonomicky. Protože filozofie a lidská reflexe rodí neuvěřitelné množství myšlenek. Obrovskou diverzitu. V podstatě vy najdete na úrovni ideologií, myšlenek, týhletý vlastně produkce všechno. Ale jenom některé ty myšlenky se začnou prosazovat. Jenom některé ty myšlenky se začnou chytat. To znamená, existuje nějaký filtr. A to souvisí s mocenskou strukturou ve společnosti. Takže to, že některé myšlenky najednou prostě vylítnou a stanou se standardem, znamená, že vyhovují zájmu mocenské struktury. Co je mocenská struktura? No to je prostě oligarchie. Prostě to platí v těch takzvaných liberálních demokraciích, že je určitá oligarchie, je to velkokapitál, no a tyhle myšlenky jim docela vyhovujou. Proč? Z důvodu primárních, to znamená, může to nějakým způsobem představovat i obchodní příležitost, ale i z důvodů sekundárních, protože odvracejí pozornost od jiných myšlenek. Jo, vemte si, když někdo bude říkat, jak je možné, že 1% lidí vlastní, co já vím, 50-60% planety. Jo? To je myšlenka, kterou sice můžete bezstresně říkat, ale už se s tím nic nebude dělat. Nebudou žádný programy, které řeknou, tohle se musí probírat v matematice, ve filozofii, v občanské výchově a ve všem možném. Ne, to jenom zazní. Ale samozřejmě, když někdo přijde s bojem proti klimatické změně, tak to se hodí. Na tom se dá totiž fantasticky vydělat. Na tom, že budete kritizovat plutokracii, na tom fakt jako ta plutokracie nevydělá. Takže pro mě tohle celkem jednoduchý. Tyhle všechny myšlenky jdou na ruku tomu systému. Jo, dobrý večer, Radek Weisskopf z Prahy 7. Já mám takovou otázku spíš, jako jestli je známo panelistům, já si myslím, že ano, ale radši se zeptám na to, aby to neušlo pozornosti. Webová stránka, kde se právě prezentuje celá střecha všech neziskových, celého neziskového sektoru, celého toho plejádu, ale současně i jejich členů a jejich podporovatelů, a to teda úplně skutečně vyčerpávajícím způsobem. Ta stránka se jmenuje i teda pro přísedící a diváky a ty, co nás sleduje, jestli nás sleduje někdo.
Asociace společenské odpovědnosti. Tato stránka je mi známa už asi 3-4 roky. Teď možná existuje třeba 3, tak je mi známa 3 roky. Tam se dá najít v tom menu rozbalovacím naši členové a tam jsou potom další takový okýnka a tam je žlutý, oranžový, ten neziskový sektor. Tak tam najdete neziskovku, protože jsem si to studoval už před 2 rokama neziskovku a protože dělám v masném průmyslu, tak mě to hodně zajímalo, spíš teda jako teda jaký to jsou neziskové organizace a taky, že se, co se děje, zavádění nových nějakých hygienických norem, veterinárních norem a všeho tohodle. Tak tam je hlas zvířat a my víme kolikrát z televize, jak oni umějí mňoukat, štěkat a takovýhle věci. Tak hlas zvířat, tak jeho hlavním cílem je, a to je teda i hlavní cíl OSN, protože tyhle ty dámy, které tohle všechno předsedají, tuhle tu neziskovku, střechu neziskovek, tak mají hlavní cíle právě z OSN. A tato neziskovka Hlas zvířat, její hlavním globálním cílem je globální vegetariánství. Takže možná asi víte, proč Německo už dneska vyrábí 500 tun umělého masa na tiskárnách, že jo, stejky, ty se prodávají v restauracích. A budou putovat další a červíky se zamíchává, a jejich mouka se zamíchává do různých potravin, ale i nápojů. To všechno samozřejmě vede k nějakému útlumu nějakého hospodářského sektoru. Tak je, to otázka je k tomu, jestli je teda známa panelistům tato webová stránka, a to je teda k tomu ranku, co jsme se bavili a co jste nám tady říkali o, a já vám za to moc děkuju, to byly velice super, super podněty a poznámky a pro mě to bylo rozšíření obzoru tady v té věci o neziskovém sektoru. A tady je neziskový sektor a tady jsou i politici, tady je i vojsko, tady jsou i novináři mainstream a tohle celý globálně, jak říká pan Drulák, profesor Drulák, pardon, tak skutečně tady nějaký tenhle ten řídící prvek, který je nad nima, to už je prokazatelné, na to jsou důkazy. Já mohli ještě se dostat k dalším dotazům, protože tady máme další 3. Jo, dobře, tak jo. Já jsem si chtěl užít té své chvilky slávy. Pořád, děkujeme moc, já se omlouvám, že vás přerušuju, ale vím, že už tady jsou další 3 otázky, které musím se sbírat. A kdo si vezme odpověď? Jo, dobře. Tak na. Ne, už se sbíráme dotazy. Jo, tady. Já se jenom ptám. Dobře, tak jo, tak. Takže máme ty 3. Ano, kde máme? Tak. Teďka se sbíráme, já jsem viděla tedy ty 3, Moniku, paní poslankyni a ještě jsem viděla jeden. Petr Bahník. Jo, tak prosím tě, kluci, mnoho postupně, my ještě sbíráme ty otázky a bude se odpovídat dohromady, jo? Tak když tak se prosím přihlašte, abych věděla jenom kam má donést ten mikrofon postupně. To stejně se sbíráme a bude to zaraz. Jo, já teda nevím, jestli jsem na řadě, ale tak dobře, už se mi toho dostalo. Já jsem jenom, bych nerad, aby to působilo nějak hystericky, ale musím říct, že ta témata nás v žádném případě nemůžou nechat klidnými. Není možné bohorovně se jaksi usadit a říct, no tak ono to takhle jako chodí, že jo, protože upřímně řečeno, ta moc, která instalovala popisované poměry, na nás upřímně kašle. Čili my si tady můžeme říkat jakékoliv odborné věci, můžeme si vydávat jakékoliv texty, protože prostě moc má své prostředky. A já bych proto chtěl souhlasit velmi vřele s panem předsedou Drulákem v tom jeho úplně prvním vstupu. Také si myslím, že řešení těchto problémů je jedině systémové, definitivní, úplné, celkové. A do té doby ale rostou děti. Co s tím, než bude možné provést celkové, bude-li tomu vůbec někdy tak? A věříme, že ano. Ale co do té doby? A na to jsem se chtěl zeptat asi hlavně Michala Semína, protože má zkušenost s alternativou vůči škole. Já působím ve školství 28 let. Mohu říci, že je to mimořádně fascinující sféra, nádherná práce, droga pro učitele, ale zároveň je ve trvalém
pokušení býti prostitutkou, politručkou a ten tlak zhora na to, aby právě takhle školství působilo, je. Čili my nám nezbývá nic jiného než alternativa, velice silná alternativa. A chtěl bych se zeptat, primárně jsem to adresoval Michalovi, ale komukoli z panelistů, jaké vidí možnosti působení výchovně vzdělávacího na děti, žáky, studenty mimo školu. Protože nedělejme si iluze, to, co nastupuje, je totální diktatura. Nemůžem být klidní, nemůžem si říkat, ještě se nám nic neděje, protože máme svá křesla jistá a naše děti jsou vlastně docela fajn a tak. Jo? Je to vážná věc. Jo? Takže děkuji za slovo. Nebo někdo jiný, teď nevím. Děkuji, já půjdu takhle sem, abych na vás nekoukala přes ten strom. Dobrý večer, Jana Berkovcová, poslankyně, opoziční poslankyně. Já, tady zazněla otázka na kořeny všech těch příčin, tedy neziskovek, jak se rozlézají ve školách. Teď tady padla vlastně i nějaké systémové řešení a já se právě také chci ptát, co s tím? Co by třeba měla příští vláda, řekněme, udělat, kdyby chtěla odstřihnout chapadla té chobotnice neziskových organizací, co se tady rozlézají ve školství? Protože já musím říct, že od té doby, já jsem ve školství celý život, jsem původně učitelka, ještě v dobách 90. let do roku asi 2005, takže žádné neziskovky tehdy ve školách nebyly, ještě se učilo podle osnov. Takže, ale od té doby, co jsem v politice, tak jenom s hrůzou sleduji vlastně to působení neziskovek ve školách, s hrůzou sleduji, co se klube s revizí RVP, které jsou postavené vlastně na tom genderu a i dějepis, kam se ubírá, to asi už bych uhýbala někam jinam. Takže se ptám, co s tím, protože vlastně ty neziskovky v těch školách, oni tam často vytrhávají ten spaty učitelům, právě s těmi průřezovými tématy. Protože, co si budeme povídat, ti učitelé, většina učitelů neumí učit věci jako výchova ke globálnímu myšlení a výchova demokratického občana, výchova k genderu a různá environmentální témata. Takže často se ty učitelé rádi spoléhají právě na ty neziskovky, které jim tato témata vezmou si děti a odučí to, no odučí, mají nějaké aktivity s nimi, ale často bez přítomnosti toho učitele. Jo, tam učitelé pošlou do kabinetu, to se děje, nechte nám tady děti, oni budou otevřenější, ale teďka se to ještě zvrhává, oni ty neziskovky mají další pole působnosti v té primární prevenci. A to je podle mě taky ještě další zásadní téma, protože ano, primární prevence je důležitá, samozřejmě ve školách, ale ty školy zase spoléhají na ty neziskovky. Takže neziskovky, a to se vůbec děje za bez přítomnosti učitelů, aby údajně děti byly otevřenější, ale nikdo netuší, co se na těch programech děje. A lítají v tom obrovské peníze, protože školy platí ti neziskovkám, neziskovky si na to ještě čerpají dotace, kraje na to přispívají, takže to lítají velké peníze. A ty neziskovky nabízejí jakési programy primární prevence, ale nikdo neví, co se tam děje. Rodiče to netuší, učitelé to netuší a ty výsledky, tak víme, že to duševní psychické zdraví dětí se údajně zhoršuje, na tom se podepisuje to, co tady zaznělo. Ten důraz na ten well-being, disciplína dneska už ve školách nemá své místo, ještě se dětem plete hlava s těmi transgendry a podobně, takže a z toho všeho ty neziskovky teda, jak bych řekla, na tom tedy budují svoji živnost. Takže vrátím se té mé původní otázce, rád by mě zajímal váš názor, co s tím? Jak tedy odříznout definitivně nějakým způsobem ty neziskovky z těch škol? Děkuju. Děkujeme. A teďka poslední dotaz od Moniky Hoření. A potom už odpovědět. Děkujeme. Dobrý den. Já se jmenuji Monika Hoření a mám takový poznatek. Já si osobně myslím, že úplně největší indoktrinace z těch všech, které tady zazněly, já bych ještě teda chtěla doplnit. Vidím indoktrinaci plíživé nebo otevřené v revizi dějin středoevropského prostoru a ve výkladu mocenských struktur soudobého světa. A do toho vstupují nejenom politické neziskovky, ale také státní instituce.
ústav proslulý. Ústav proslulý, přezdívaný Ústrk a podobně. Čili tady bych se chtěla zeptat některého z pánů, nemusí hovořit všichni, jak tomu zabránit. Jo? Prostě v tom dějepise je to evidentní. Já jsem dnes byla na schůzce takového klubu potomků po vojácích Československého armádního sboru a tam jedna účastnice řekla, že absolventka gymnázia pražského prestižního, velice šikovná dívka, vůbec nevěděla, co je první československý armádní sbor, protože to neměli v dějepise. To je teda skandál, podle mě. A jestli můžeme mít i oprávněnou kritiku třeba na některé aspekty výuky dějepisu v předlistopadovém školství, jehož jsme asi tady všichni, až na tuto slečnu, absolventy, tak prostě dnes se to děje úplně stejně, ale v opačném gardu. To je prostě přepolováno na druhou stranu. Takže, pánové, co s tímto? A ty mocenské struktury, to jste pochopili, jo? To je výklad prostě OSN, NATO, Evropská unie a tak dále. Tam já prostě vidím evidentní indoktrinaci ideologickou, ideovou a nemyslím si, že by děti, studenti, mládež dostávala ty informace všude v plném rozsahu. Záleží určitě na učitelích. Moc krát děkujeme za otázky. Tak kdo se toho, pánové, z vás ujme nejdřív? Má vás hlídat. Dobře. Tak já to zase vezmu postupně. Půjdeme postupně. A když by to bylo moc dlouhé, tak já vás teda uhlídám. Dobře, tak já si troufnu teda mluvit první svědomím, že tak k té první otázce, která vlastně mířila nebo začala zmínkou Asociace společenské odpovědnosti, to je, dá se říct, politická neziskovka, která skutečně shromažďuje ostatní politické neziskovky a jejím cílem je radit průmyslovým subjektům nebo podnikům, jak být takzvaně společensky odpovědní, to znamená v té sociální oblasti, environmentálně zodpovědní a podobně, což je a samozřejmě v takové neziskovce ty podniky si rády koupí tento odpustek této doby, kdy dostanou nějaký punt společenské odpovědnosti, že to se chodí do těch firem dělat ty genderové audity a podobně a ty neziskovky za to radí, no a pochopitelně, že je to do značné míry o penězích. V širším pohledu je to problém ideologizace právního řádu. Toho, že vůbec se po podnicích, jedna věc je, co je trendy, ale druhá věc je, co chce ten právní řád, že vůbec se po velkých silných podnicích takové věci chtějí. Nedávno v červnu tohoto roku nabyl účinnosti nařízení Evropské unie o due diligence nebo náležité péči v oblasti lidských práv a životního prostředí. A po velkých podnicích se bude chtít, aby tedy těmto dvěma oblastem, všimněte si té zdánlivě prazvláštní kombinaci životního prostředí a lidských práv, ovšem tolik typické, tak se bude chtít, aby nějakým kvalifikovaným způsobem tedy se o tyto dvě stránky svého podnikání starali, jestli třeba neporušují někde v zahraničí lidská práva a podobně. A samozřejmě to nařízení přímo vtahuje do toho procesu politické neziskovky. Digital Service Act, EMFA, tady ta mediální legislativa Evropské unie a řada dalších, zadávání veřejných zakázek, dneska tam máte zásadu společenské odpovědnosti, společensky odpovědného zadávání, což opět je jakýsi kanál, kterým vstupuje tady tato ideologie, často nesená právě politickými neziskovkami, do procesu a dostává se k penězům. Takto ovšem nejsou prostoupeny jenom tedy průmysl a právní řád, ale často také ty mezinárodní organizace. Já často zmiňuji, že ve Francii funguje poměrně neobvyklá nezisková organizace, konzervativní tedy European Council for Law and Justice, která se zabývá právě vlivem politických neziskovek na OSN, Evropský soud pro lidská práva a podobně. Je to velmi zajímavé čtení, není na to tady prostor. Co s tím? Já bych k tomu řekl, no jednak ten protipochod institucemi, který už jsem jednou zmínil, protože ten ve školství došel nejdál. Tam skutečně oni už jsou všude, když bych to řekl trošku konspirativně. Ale hlavně se domnívám, že je to o penězích.
Před pár dny, myslím 6. září, Ministerstvo životního prostředí vypsalo dotační titul na environmentální výchovu, ve kterém rozdělí po naší republice 70 milionů korun. Ano, částečně školám, ale způsobilými budou i politické neziskovky. To jsou obrovské peníze. Uvědomme si, že každé větší město rozděluje peníze na environmentální výchovu. Každý kraj rozděluje peníze na environmentální výchovu a, jak jsem hovořil před chvílí, mnohá firma si ráda koupí odpustek tím, že také zadotuje environmentální výchovu. Čili v této oblasti se pohybuje opravdu velké množství peněz a celé to vždycky bude začínat u politiky. Je to prostě politický problém a ten má politické řešení. A dokud politici, kteří si myslí to, co zhruba my, řekněme, i když jsme zleva i zprava, o tomto problému, do té doby ten problém bude existovat. Pak bude možné znovu revidovat RVP a řekněme udělat z něho normální RVP. Je to velmi jako zjednodušující, ale myslím si, že to nakonec tak je. A to třetí, tam se necítím povolán u těch dějin. Děkuji. Já jsem, na mě mířil dotaz týkající se těch alternativ, nebo jedné z alternativ, já mám osobní zkušenost s domácím vzděláváním, stál jsem vlastně v 90. letech u zrodu, nebo u té snahy to legalizovat, úspěšné snahy, takže jsme s tím strávili poměrně jako zajímavá léta. Zkušenost je to dobrá, ale zároveň zcela zodpovědně říkám, není to všelék. To není nějaký recept, vždycky se to bude týkat velmi malé skupiny lidí a to z toho důvodu, že to vyžaduje mimořádné nasazení obou rodičů. To, že se rodina minimálně teda vzdá jednoho příjmu a prostě jsou s tím spojeny určité velké oběti, které nejsou, myslím, úplně tak jako běžně akceptovatelné pro většinu populace. Určité asi i předpoklady ze strany těch rodičů, co se týče nějakých schopností. Tím nechci říct, že to mohou činit, že doma mohou učit jenom učitelé. Znám řadu rodin, kde teda dosahovali ty děti vynikajících výsledků, přestože jejich rodiče třeba měli jenom středoškolské vzdělání. Jo. O tom to rozhodně není. Nicméně je dobře, aby tato alternativa tady pořád byla. Já se přiznám, že vlastně můj motiv v těch 90. letech byl vlastně, když jsem začal jezdit na různé akce na západ, tak jsem anticipoval, že to za 10, 15, 20 let u nás bude vypadat, že budeme řešit podobné problémy ve školství. Takže já jsem začal myslet už na své tehdy ještě nežijící děti a říkal jsem si, tuhle alternativu tady chci mít, abychom jednou mohli třeba to řešit i tím, že naše děti nebudou chodit do školy. Ale říkám, protože to je menšinová věc, tak si kladu otázku, co dělat pro tu většinu. Protože naprostá většina lidí bude samozřejmě využívat běžné školní docházky. A ono je to tak v zásadě v pořádku. Tady já mi nezbývá, než protože opravdu ty věci jsou tak rozjetý, že zastavit je bude komplikovaný, že spoléhám na to, že většina Čechů, a to i v tom stavu učitelském, nejsou fanatici. To znamená, že v dobrém slova smyslu to nějak snad ušvejkujem. Jo? Takže když přijde ze zhora nebo odněkať nějaký takovýhle nesmyslný nařízení, tak možná tady nebude nějaký povstání učitelů jako a tak, ale prostě si potom holky řeknou u kafe, hele, to je blbost, co? Tak to nějak to tadyhle napíšeme do těch papírů, že jsme teda tohle průřezový téma probrali, ale jo, tak a doufám alespoň v to, jo, není to třeba úplně moje cesta, já jsem spíš zvyklý na to teda jít jakoby do toho čelného střetu. Pokud jde o dotaz, příspěvek paní poslankyně Berkovcové, co s těmi neziskovkami, jak tomu bránit, jestli se s tím dá něco dělat? Dá, pochopitelně dá, ale vyžaduje to velkou odvahu a patrně i nějaký hlubší právě ten systémový, tu systémovou změnu. My jsme se o něco pokusili, nebo my jsme tak jenom tomu
se snažili pomáhat, ale možná si vzpomenete na ministra Josefa Dobeše. Můžete mít 1000 výhrad k němu, ale pokusil se jakoby useknout několik chapadel neziskové, které tam se začaly vlastně sát z těch veřejných peněz za ministru Kuchtové, Lišky a v těch nominálně pravicových vládách, které prostě dali ministerstvo školství straně zelený, jo, jako zelený. A to je ta doba, kdy se tam začala vytvářet tato struktura, která se napojila na ty penězovody. A když tehdy Dobeš chtěl některé tyhle ty neziskovky od nich odříznout, tak mu to zlomilo vás. Jo? Mimo jiné, těch příčin tam bylo jako víc, můžeme si vzpomenout i na kauzu s Láďou Bátorou a tak, ale tohle byl jeden z důvodů, proč se musel tehdy poroučet. A to prostě proto, že v celém tom našem systému tyhle ty politické neziskovky nabyly nesmírné moci. Jo? Že zhora na nás útočí ty nadnárodní instituce, které nás ukolují, a zase jakoby v úvozovkách ze spoda ten neziskový sektor. Jo? A ta takzvaná demokratická politika, to už je jenom tak trošku jako fasáda. A s tím je zapotřebí se prostě systematicky nějak porvat. Takže pokud po příštích volbách zvítězí současná opozice, tak velmi ocením tuhle tu odvahu. Předpokládá to ještě i třeba před tou nějakou hlubší systémovou změnou. Sáhnout jim na ty peníze. O nic jiného nejde. Bude hrozný řev, ale mediální a tak dál, ale jinou cestou se asi jít nedá. K těm systémovým změnám teď nebudu mluvit, ale k tomu, o čem ještě omlouvám se, já vím, že je hodně času, ale protože jste tady zmínila, paní Hoření, to přepisování dějin, nebo prostě tu, že se nepřipouští nějaká debata o třeba, tak to se netýká jenom dějin, týká se to i současnosti. Já myslím, že je správný i na tomhletom fóru tady zmínit kauzu paní učitelky Bednářové, která je pořád vlastně i z rozhodnutí generálního prokurátora, nebo jak se dneska ta funkce jmenuje, opět vlastně vystavena trestnímu stíhání. Na její profesní likvidaci, a to je věc, která mě osobně velmi bolí, a jsem rád, že se to teďko nahrává, se podílí vlastně rodina bývalého disidenta. A já jako bývalý disident tohle považuji za naprosto skandální. Čili to je věc, to, že se nepřipustí, můžu tady zmínit prostě ten slavný dopis ministra, jak se jmenoval ten bývalý ministr, jeden z těch bývalých ministrů, po roce 22, no ten ze Stanu. Ne, ten po něm. Jo. Ten dopis ředitelům, kde je vlastně vyzývá k tomu, aby aktivně zjišťovali nálady mezi učiteli a nepřipustili, aby se nějaký názor mohl v té škole veřejně projevit, vlastně nepřímo naznačuje možnost nějaké profesní likvidace. Tohle to jsou věci, které dneska vyžadují opravdu občanskou odvahu, statečnost. Já po ní volám a to si myslím, že je taky předpoklad k tomu, aby se prostě alespoň některé tyhle ty neblahý procesy, když ne zastavily, tak aspoň zpomalily. Zkusím stručně, protože jsou otázky, na které nemám moc odpověď. Hlas zvířat, no já nevím, to je zajímavý, já jsem se pobavil, aspoň jsem jako zjistil něco nového, nemohu komentovat. Neziskovky, tady se pořád říká politické, jo, ale víte, kdo financuje Eduin, kdo financuje Učitele naživo a tak dále, no nejsou politické strany ani politici. Jako Erste, Česká spořitelna, Bakala, Kellnerovi. Jako, opět jsem si přisadil ze svého toho, to nejsou ty politické partaje, že by jako ODS někam rovnou, jako si říkala, přes neziskovku to prosadíme. Tam jsou zase, nějaký, a to je to, co, proč já pořád říkám plíživá a odlište to od ideologie zase, s kterou lze bojovat. Jo. A tohle nikdo jako moc neřeší. Kde jste četli, že jako, jaký může být zájem Erste, aby dávali peníze, já nevím, myslím, že Eduinu, že financou, ne? Cože? No, ano, no.
Druhá, a dějepisu a revizi dějin tam já tak jako nevím. Já spolupracuju s dějepisáři, který by mě zděšeně říkali, že v nějaký verzi se musela škrtnout konstituční monarchie, jako ty pojmy a td. A důvod prý byl to, že to jsou samý cizí slova a ty děti dneska už jakože a tak. Tak to je jediný, co vím o dějepise. Jinak si netroufám říct k těm změnám, bohužel nic, jo, jako nevím. Ale k těm dvěma dotazům snad něco, jo. Zejména budu reagovat na paní poslankyni a potažmo i na kolegu tam. Víte, problém je v tom, když 20 let pracujete na tom, jak tu kobylu krmit co nejmíň úsporně a efektivně, a pak začnete říkat, ta mrcha nedojí. Co tím chci říct? To, co já nazývám proces postupné demise státu v těchto oblastech, vede k tomu, že teda upřímně, když oni organizují v poslanecké sněmovně nějakou debatu, tak zjistíte, že se likvidovaly odborné instituce ministerstva školství, že veřejné vysoké školy, které dělají výzkum, tak ty lidi mladí za těch fakt horentních 31 500 hrubého, ten mladý asistent, jako fakt nemá čas jako ještě navíc chodit a diseminovat a propagovat a dělat ten výzkum. To je ta demise státu, která vede k tomu, že když potom něco děláte, tak tam pozvete tři neziskovky, nějakou asociaci a pak se tam zjeví jeden člověk z výzkumné sféry a tedy. Takže jako, to já vidím jako hlavní problém. A problém je v tom, jak obnovit tu funkci, kdy vlastně vzdělávání se znovu stane veřejným statkem a veřejným zájmem, aby bylo jasné, že vlastně, já bych nedemonizoval všechny ziskovky, když byly průšvihy a když byly covid a jiné věci, nebo to, co dělali na Ostravsku kolem toho Kumara, jako hele, oni to nejsou jenom sosáči peněz, to jsou lidi, kde kam stát nedošáhne a nikdo jiný nechodí. To tež v těch, čili pro mě je to problém jako, pojďme to analyzovat, které ty činnosti jsou skutečně užitečné a potřebují podporu a které jsou jenom na takový ty akce, že přijdu a odvyklám, dám jim tam nějaký nesmysl. Takže já si myslím, že jakmile by měl se to brát vážně, tak nemůže zůstat třeba na ministerstvu školství situace, že jako spolupráce s výzkumnými organizacemi, s lidmi, kteří dejme tomu i ze škol spolupracují s těmi institucemi a něco o tom ví, to, tak vlastně jsou zcela okrajoví. A kdy teda jako to chce kolektivní akci? Jako jo. Když máte LBP, tak mi řekněte, kdo představil alternativní RVP, respektive já vůbec rámce neužívám, jo? Takže jako kdo představil alternativní analýzu učiva jako a nové pojetí učiva třeba. Že někde nové víc, někde míň, někde a tak dále. Jako není to. Jenom teda si přiřeju polívčičku, když spadla návrh novely zákona o vysokých školách v roce 2007-2008 Matějů a spol., tak my jsme na Univerzitě Karlově za 2 měsíce, po nocích a tak dále, s týmem lidí připravili alternativní bílou knihu, přijeli OECD machři podpořit to, jak báječně, a my jsme dali na stůl tu naši knihu, překládal můj syn v noci, do angličtiny jsme nevěděli, a ono to dopadlo tak, že oni odjeli a řekli, že to je vaše věc, tady to je nějaký napjatý. Jako jo. A jak víte, ta novela tenkrát padla. Jako. Ale já neříkám, že to je, jsem geroj a teď jako takhle to dělat, ale jako jakmile není kolektivní akce a jako odbory se rozpadly, jako nejsou v podstatě, asociace jsou slabý a veřejný instituce jsou slabý, no ale potom se nedivte, jako no tak toto vákuum vždycky vyplní nějaký, který... To. Tak, děkuji. Já bych se tedy odpověděl na tu otázku, co dělat, jak se ptal Petr Bahník a paní poslankyně. On už to Michal do velké míry řekl, samozřejmě to odříznutí těch politických nevládek není vůbec těžký. Administrativně. Administrativně se to dá udělat v podstatě ze dne na den, nebo řekněme z roku na rok. Ale, jak Michal taky řekl, vyžaduje to určitou politickou odvahu. A to je také něco, co bychom my měli vnímat. Ti politici, kteří jsou něčeho takového schopní, nejsou standardní politici. Protože jsou to trochu sebevrazy. A já si myslím, že i ta veřejnost by k ním takto měla přistupovat a nenechat se unášet tou snadnou démonizací. Jo, podívejte se na Slovensko. Na Slovensku máte odvážnou, řekněme, nestandardní ministryni kultury,
která schytává všechny ty rány právě proto, že je odřízla ty nevládky z toho kulturního světa. A pak tam máte naprosto konformního progresivistického ministra školství, o kterém jste neslyšeli. S tím jsou spokojený, protože jim na to prostě nešach. Jo, takže je potřeba, když vy vnímáte tu politickou realitu, taky si říct, hele, to je nějaký blázen. A možná to není blázen, možná to, co o něm píšou v těch médiích, je dáno tím, že dělá věci, které jsou nepohodlné. Jo? A možná má i nějaký rysy osobnosti, který třeba si řeknete, to by asi nemusel mít na tomhle postu. Jo, ale ono to k tomu patří, protože kdyby je neměl, tak by do toho vůbec nešel. Jo, takže já si myslím, že tohle je hrozně důležitý. Ale jinak samozřejmě platí i to, že samozřejmě ne každá nevládka je škodlivá. Někteří skutečně říkají, dělají věci, kam ten stát nedosáhne. Jak říkal profesor Štech, to je důležitý. A je potřeba si skutečně udělat takovou revizi. Jo? Vemte si Člověk v tísni, ten nedělá užitečného skoro nic. Ale ve školství určitě ne, ale bojuje proti té lichvě. To si myslím, že je hrozně užitečná aktivita. A pokud stát prostě je schopen tohle podpořit a tím na to dají i víc peněz. No a pak jim seknou peníze na to ostatní. To si myslím, protože v okamžiku, kdy tyhle ty lidi se pouští do výchovy, tak to je konec, to je špatně, prostě ty nemají ve výchově co dělat. No a pak k té historii, no, tak to je samozřejmě, tam je problém, že o těch otázkách, to, co se děje ve školství, je to, že tam prosakuje něco z té společnosti. Jo? To, že už tam chybí třeba nějaký povědomí o Ludvíku Svobodovi, že to třeba nebyl jenom komunista, nebo ale že to byl někdo, kdo skutečně byl nesmírně odvážný a ti lidi, co s ním šli, tak to je výsledek toho diskurzu. A to pak jde do té společnosti a tam není jednoduchý řešení. A opravdu není jednoduchý řešení. Jedno z těch řešení, který není úplně jako dokonalý, ale nic jiného asi podle mě nenapadá, je, že samozřejmě to, co se učí v těch školách, by mělo vyjadřovat nějaký odborný konsenzus těch historiků. Jo? A samozřejmě odborný konsenzus historiků se může prostě pohybovat nejrůznějšími směry, ale je to pořád lepší, když to prostě dělá někdo, řekněme, z Ústavu pro soudobý dějiny, než když je to někdo z ÚSTRu. Jo? Asi na téhle úrovni se bavíme. A neříkám, že z té akademie věd to bude dokonalý a samozřejmě to taky bude zideologizovaný, ale přece jenom má to určitý hranice, jo? Který ty aktivisti vlastně nemají. Tak já děkuji za závěrečné slovo a vám moc děkuji za to, že jste dnes večer přišli, strávili ho s námi a podpořili toto téma a doufám, že se zase brzy sejdeme na nějaké další akci Svatopluku. Hezký večer. Děkuji.